Kniha tisíce dimenzí. Existují určité dveře, které by se nikdy neměly otvírat. Dveře, které vedou na místa, kam byste si nikdy nepřáli vejít. Dveře, které když jednou otevřete, nemůžete zavřít. Já otevřel jedny takové dveře. A není ani minuta, ani vteřina mého života, abych toho nelitoval, abych se na tu noc neohlížel. Stále nevím, co mě donutilo to udělat. Nebyla to mladická nerozvážnost, ze které jsem už vyrostla. Nebylo to ani zoufalství. Byl jsem šťastně ženatý s dítětem na cestě. Myslím, že to mohlo být jednoduše způsobeno dvěma nejnebezpečnějšími slovy. Co kdyby? Nebo možná to bylo od začátku mimo moji kontrolu. Kdyby Hana neměla zpoždění, všechno by bylo jinak. Potkali bychom se na nádraží, šli bychom třeba na romantickou procházku do parku. Jak sama řekla, chtěla, abych ji jen držel za ruku, abych se ujistil, že neztratí pevnou půdu pod nohama kvůli starostem s dítětem a tím vším kolem toho. Její vlak měl ale zpoždění. A tak jsem se ve volném čase toulal po ulicích poblíž nádraží a byl jsem přitahován k jednomu osamělému světlu v jinak temné čtvrti. Světlo vycházelo z knihkupectví, které bylo trošku zastrčené od hlavní třídy s prasklým sklem, které tvořilo výlohu a jménem příliš vybledlým na to, abych jej dokázal přečíst. Zatlačil jsem na dveře a vešel dovnitř. Přivítal mě pach starých knih, které prošly rukama tisíců a tisíců lidí. Muž, který jakoby vystoupil z jedné ze stránek seriálu Black Books, seděl v houpacím křesle s vrnící černou kočkou na klíně a černým, beztvarým kloboukem na hlavě. Čtyři oči sledovali můj vstup a jak se zastavil můj krok. Pokusil jsem se usmát a otevřít ústa, abych řekl dobrý večer, ale nevyšel ze mě žádný zvuk. Po možná dvou, třech nebo čtyřech sekundách si muž sundal klobouk, pozdravil mě a zdvořile mi nabídl, abych si prohlédl knihy, které zde jsou, a že jistě najdu něco, co mne zaujme. Napůl jsem měl v úmyslu se otočit a jít rovnou zpátky. Ale částečně ze zdvořilosti a částečně kvůli tomu, že nechci být jako Hana, že se o sebe bojím, jsem vešel dovnitř. A začal jsem nepřítomně a bezmyšlenkovitě prohledávat police. Každá z nich byla nacpaná knihami všech tvarů, velikostí a barev, ze kterých bylo mnoho napsaných jazyky, které jsem předtím nikdy neviděl. Těsně předtím, než jsem se chystal odejít, můj zrak padl na knihu mírně trčící ven vůči svým sousedům na polici. Nemůžu říct, proč jsem se o ní vůbec zajímal. Jestli ta kniha byla něčím tak výjimečná ve srovnání s těmi kolem. Její obal byl z tmavé hnědé kůže a na hřbetu byl vyobrazen obraz oka, prolínající se s ocasem kočky. Viděl jsem, že se to opakovalo na přední straně, když jsem knihu vytáhl z police. Myslel jsem si,
že si zde najdete něco, co vás zaujme. Majitel se z ničeho nic objevil za mnou, navzdory svému věku opustil židli a přišel za mnou, aniž bych si to uvědomil. Vaše peníze si můžete ponechat. Tato kniha je pro vás jako pozornost podniku. Pár vteřin mě upřeně pozoroval, pak se otočil a odešel do zadní části obchodu, kde vypadal, že má plné ruce práce s hromadou knih, které tam ležely. Stál jsem tam a nevěděl jsem, co mám dělat. Pak jsem uviděl oknem Hanu, její obličej orámovaný šátkem, který jsem jí koupil jen 2 týdny předtím, jak se přitiskla k oknu a nahlédla dovnitř. Jako bych se osvobodil z moci nějakého kouzla. Dále jsem si knihu do kapsy a těsně jsem se vyhnul na kopnutí černé kočky, když jsem vycházel z obchodu. Po pár dnech od této události jsem jednoho večera zůstal v kuchyni sám. Hana se celý den necítila dobře a šla spát krátce po večeři. Byla už v pokročilém těhotenství. Venku za oknem se zatím scházelo vše, co mělo známky přicházející bouře. Rachotící vítr, vzdálené hřmění a sílící porivy deště. Nalil jsem si sklenku červeného vína, rozdmíchal oheň v našem krbu a pohodlně se usadil v křesle. Pomyslel jsem si, že kniha bude možná stejně zvláštní jako místo, kde jsem ji koupil. Upřímně, v uplynulých dnech jsem trochu zapomněl na obchod a knihu. S prvním dítětem na cestě je vždy 1 001 věc, které je třeba udělat. A tenhle den to bylo poprvé, kdy jsem večer neměl nic na práci. Seděl jsem ve svém oblíbeném křesle, kniha ležela na mém klíně. Začal jsem cítit stejný zneklidňující pocit, jaký jsem měl v obchodě, když jsem knihu našel. Nervózně jsem se rozhlížel kolem sebe a pohled mi padl na rozpálený krb. Zpětně jsem si mnohokrát přál, abych tu knihu hodil do ohně. Chtěl bych to udělat každou buňkou mého těla. Každou minutu každého dne. A já ji místo toho otevřel. Stará kůže, kterou byla kniha vázána, byla věkem ztuhlá a její otevření vyžadovalo trochu úsilí a malé zaskřípání. Moje první myšlenka byla, že byla napsána v jazyce, kterému jsem já nerozuměl. V zápětí se mi však zdálo, jako by mi slova na stránce plavala před očima a já je byl schopen přečíst. Začetl jsem se do knihy a začal jsem hltat slovo za slovem. Nevím, jak dlouho mi trvalo, než jsem si uvědomil, že čtu knihu nahlas, což jsem nedělal od základní školy. To, co jsem četl, vypadalo jako nějaká báseň nebo slova, která se očividně mísila s jinými náhodnými slovy. Proud těch slov jsem ale nemohl zastavit. Lila se ze mě jako krev z proseknuté tepny. Tryskala z mých úst, zaplňovala místnost kolem mě. Vítr a déšť za oknem už nezněl jako bouře, ale jako lidé zoufale drápající na sklo, snažící se odněkud uniknout.
Stíny z ohně se spojily a tančily na stěnách v podobě kroužících a smilnících postav, přetvářejících se do vražedných monstrózních tvarů. Víno v mé sklenici už nebylo merlot, ale hustá, rubínově teplá tekutina. Probudil jsem se druhý den ráno a oheň byl uhašen. Kniha se mi zavřela v klíně, sklenice na víno ležela rozbitá na podlaze mezi mými pantoflemi. Z bouře se stal jen slabý vánek, který si pohrával s listím, které bylo v noci otrháno z větví. Něco ale bylo jinak. Cítil jsem, že v tomto domě je něco jinak, než když jsem svou ženu přenášel přes 5 lety přes práh ve svatebních šatech. Po 2 měsících jsem se těšil na to, že se ženou přivítáme našeho prvního potomka. Naše dítě se narodilo o 2 týdny později. Porod začal v časných ranních hodinách. Moje žena se svíjela nahoře v naší posteli v porodních bolestech. A já spěchal dolů ze schodů k telefonu zavolat našeho rodinného lékaře, doktora Howarda. Ale dostal jsem se jen do poloviny schodů, když mě výkřiky mé ženy donutily vyběhnout zpět po schodech. To, co jsem spatřil v naší ložnici, bylo nepředstavitelné. Bylo to strašné. Přímo zrůdné. Nechápejte mě špatně. Vím, jak probíhá porod. Ale to, co vylezlo z mé ženy, nebylo dítě. Bylo to něco jiného. Hana seděla na kraji postele a dole pod ní na zemi se svíjelo malé tělo pokryté srstí, která byla slepená od krve. Tvor syčel a začal žvíkat pupeční šňůru, která jej spojovala s jeho matkou. Ani před lety, ani dnes nemohu přesně popsat to, co se stalo později. Často ale myslím na malou hromadu kamení vedle břízy v naší zahradě, která označuje místo, kam jsme ho pohřbili. Moje žena má na místním hřbitově přece jen trochu lepší hrob. Nedokázala se vyrovnat s tím, co se stalo. Zlomilo to její mysl. A její tělo jí brzy následovalo. Přestala jíst a její tělo začalo stravovat samo sebe. Když jsem jí naposledy nesl jídlo, byla téměř průsvitná. Nejdříve jsem nechápal, proč jsem jako jediný přežil. Pak mi to ale došlo. To já jsem ten nositel. Mám knihu a mám úlohu jí někomu předat. Dalšímu. Další duši, kterou by kniha mohla infikovat a pozřít. Po dobu 5 let jsem navzdory tomu odolával a bojoval proti tomu navzdory hrůzám, které mě provázely každý den a které tam jsou, kdykoliv zavřu oči. Snažil jsem se zjistit, co je to za knihu, ale jak, když jsem ji nemohl nikomu ukázat. A nemohl jsem ani nikomu říct celou pravdu. Tu vám vyprávím až dnes. Myslím, že ta kniha otevřela skrze lůno mé ženy bránu do jiné dimenze a přivedla sem tvora, který sem nepatří. Mnohokrát
jsem si také kladl otázku, kam zmizelo dítě, které jsme čekali. Každý den cítím, jak slábnu, ale jsem si jistý, že nikdy nikoho nevystavím té hrůze, kterou jsem zažil já. Tu knihu si sebou vezmu třeba i na onen svět. Jsem na to připravený. Dospěli jsme nakonec této creepypasty. Velmi vám všem děkuji za její poslech a budu rád, když zde zanecháte like, odběr, případně svůj komentář, jak se vám tato creepypasta líbila. Přeji vám krásný, příjemný, strašidelný večer.